Přátelé, krásný den. Vítejte u dnešních topek a stopek, ale kecám, vítejte u beautovinek, teď mi to došlo. Prosím vás, na úvod, já jsem se vzala tento klopový mikrofon, já doufám, že budu slyšet dobře, protože musím tady mít otevřený všechny okna. Tady je 40 stupňů, já jsem úplně vyřízená, takže já mám jenom takhle tílko, možná zase mi to svítí sem tak jako slunce, trošku mi to asi bude dělat fleky ta kamera více než běžně, ale myslím si, že to nevadí a nemá to vliv ani na funkci rostlináře a ani na funkci tedy toho, že vám ukážu nějaké nové produkty a trošku si je spolu ohodnotíme, protože většinu z toho já jsem už vyzkoušela. Mám v tom vodu, budu tady asi opravdu se napájet během toho povídání. Každopádně já bych začala kosmetikou dekorativní. A to tady mám hnedka jako první věc, tento balíček z Kup kosmetiku. A je to balíček Golden Days Ahead, limitovaná edice od Essence. A to limitovaná edice obsahuje kamínky, ty se dají nalepit na obličej a potom obsahuje teda takovýhle nějaký zlatý tetování. A já jsem právě s touto kolekcí nalíčená dneska. Paletka je moc hezká, je takhle dofialová. Ten obál je takto zářivě růžový a když se do ní podíváme, tak ty stíny opravdu jsou fialová, růžová, oranžová, modrá. Není to nic světoborného, ale vypadají pěkně na oku. Docela se s tím dalo pracovat, je to prostě Essence, je to levný, ale není to úplně špatný. Chtěla jsem se dát tyhle ty řasy, ale tyhle řasy jsou naprosto příšerný. Jsou strašně dlouhý a hrozně blbě se lepí, takže jsem se na ně vykašlala. Potom tady máme rozjasňováč. A to je Face and Body Highlighter. A on mi došel úplně rozbitý. Takže já jsem musela udělat to, že jsem ho spravila alkoholem a znova zalisovala, ale bohužel dost se teďko uklouzáváno. Ale mám ho dneska tady a nevypadá úplně špatně. Potom jsou tam tyhle ty tekutý stíny, nebo respektive topr a tento olejček Narty. Ten olejček Narty je velmi příjemný. Vypadá hezky, normálně se na těch tech leskne, prostě úplně v pohodě. A potom je tam ještě takováhle zlatá pinzetka. Když bych to měla zhodnotit celkově tuhletu kolekci, tak je to takovej průměr, asi něco mě nějak extrémně zaujalo. Máme tady taky novou kolekci, kterou taktéž mají na Kup kosmetiku a ta je od Catrice Who Am I. A to je teda kolekce k Prideu. Tak to vypadá paletka, já jsem ji ještě neskoušela, ale musím vám říct, že se mi moc nelíbí. Ani ta barevná skladba a ani moc ten design. Takže já jsem absolutně neměla potřebu nějak víc zkoušet. Nevím, no je to na mě takový, asi už se to prostě ke mně ani nehodí. To je takový jakoby hutnej balzám Narty. A potom jsou v kolekci tyhle ty tušky Narty a ty jsou moc hezký. Ty jsem zkoušela a jsou velmi pěkně pigmentovaný. Dobře se s nima pracuje. A já nevím, jestli to ještě mají třeba v DM-ku, protože já jsem tuhle kolekci viděla možná před měsícem, ale na Kup kosmetiku jí mají. A tyhle ty tušky, na ty se určitě podívejte, pokud máte rádi barevné linky teď na léto. Ačkoliv dalo by se říct, že léto už nám vlastně končí. Já se musím zase napít, to se nedá. Já jsem úplně splavená tady. Přišel mi balíček od Tarte Shape Tape Radiant a oni tedy mají nový korektor. Samozřejmě všichni známe klasický Shape Tape Ultra Creamy a potom tedy tento Radiant. Já právě ten Radiant mám dneska na sobě. Je to opět korektor s velkým aplikátorem, jako jsme zvyklí. Tento korektor se vůbec neslejvá do vrásek a vypadá na očním okolí velmi dobře. Já to dělám tak, že si vždycky takhle jenom ťupnu. Potom si vezmu houbičku, která taky byla v balení. Já jsem s ní dělala tvářenku, takže je taková trošku růžová. A hezky to takto zapracuju. Ten korektor je skvělý a podle mě je úplně nejlepší z těch všech tří, i když já mám ráda i ten klasický. No a další novinky, který Tarte na léto má, tak to je Scalp Tape a Blush Tape. Je to tedy bronzer, nebo respektive kontura a tvářenka. Já mám zase dneska obojí na sobě a ten bronzer je v odstínu Cool Bronze. Je to opravdu úplně skvělej odstín a ta tvářenka je v odstínu Pink. S těmito dvěma produkty se úplně skvěle pracuje. Jsou velmi přirozený na pleti a vypadají opravdu úžasně. Takže já si myslím, že tyhle novinky jsou opravdu povedený a rozhodně jak nový rozjasňující korektor,
tak tedy scalp tape a blush tape bych s klidem doporučila. Co mě taky přišlo, je tenhle krásný plyšový balíček, který teď mě ještě normálně zahřívá, to je příšerný, od Benefitu. Mají nový balení Goof Proof Brow Powder, což je tedy pudr na obočí, a potom mají nově na obočí olejček a sérum. Díky bohu, obočí já mám docela dobrý, takže prostě asi to používat úplně nebudu. To musím zaklepat, to je asi jako jediný, s čím prakticky nemám žádný problém. Ale aplikátor je velmi zajímavý, je to takovýhle štěteček. Takže určitě můžete se podívat, já koukám, že v tom vedru, já jsem si nedala žádný jako hodně držící gel, že mi to i trošku padá. Tohle to je tedy klasická Goof Proof Brow Pencil, která je úplně skvělá a tu já používám už roky. Je to tedy taková silnější tuška, velmi dobře drží, používám buď to odstín 3,5 medium brown, anebo úplně nejraději používám Cool Grey. Já tady mám na stolku vyndáno několik laků na nehty, respektive gel laků. A to jsou nový gel laky od Gabriela Salvete. Teď právě mám na nehtech odstín Self Love 04. Je to tedy Gel Love od Gabriela Salvete. Vypadá takto. A toto jsou jednofázový gel laky, kdy opravdu dáte jenom ty dvě vrstvy na 60 vteřin do LED lampy a nic jiného nemusíte dělat. Žádný podklad, žádný top coat, prostě nic. Jenom lehce připravit nehet, odmastit, trošičku zdrsnit. Prostě nemá to výpotek. Fakt je to úplně easy, jako když se lakujete klasicky nehty. Já třeba miluju i tento odstín 07 First Kiss, ten je nádherný. A potom si chci dát ještě tuhle 05 Hook Up. To by se mi teda dneska ale hodilo, ten je taky překrásný. Zkoušela jsem i 16 Date, jsou opravdu nádherný. Ale samozřejmě tím, že jsou to jednofázový gel laky, tak nemají takovou extrémní výdrž, jako když se dáte ty čtyři vrstvy, jako je base coat, dvě barevné vrstvy a top coat. Takže je to super, ale vydrží to třeba tak týden, 10 dní. Tohle to je ale zase perfektní, že to je tak neuvěřitelně jednoduchý a jde to i dobře dolů. Jde to líp dolů než ty klasický gel laky. Jsem totálně uvařená, normálně, já vám to musím říct, že jsem úplně uvařená. Chtěla jsem vám ukázat balíček, který jsem se objednala na Notinu. To jste viděli taky už na Instagramu, na TikToku a na Facebooku a já jsem si objednala BB Magic od L'Oréal 5 v jednom. Je velmi jako lehoučký a takový má jakoby pigmenty obalený, že když to začnete roztírat, se to zbarví do pleťového odstínu. Tento BB cream 24 hodin hydratuje a obsahuje komplex vitaminů B5 a E, což já mám velmi ráda, to znamená pantenol a Ečko je výborný taky jako antioxidant a navíc to má SPF 20. Právě dneska ho mám na sobě, je to takový opravdu jako lehoučký, jenom to sjednotí pleť, doťuknete to korektorem, úplně super věc. Já jsem vám chtěla ukázat dvoje linky od L'Oréalu, který si myslím, že má jenom na Notinu. A jsou to tyhle ty Infallible Grip, ale růžová a zelená. Tyhle linky já mám strašně ráda a právě tedy tyhle ty barevné odstíny mně se moc líbí. Podívejte, jak vypadají ty barvy krásně. Ty linky úžasně držej, jsou opravdu skvělý. Další dvě linky, které jsem si tam objednala, tak ty jsou hnědý a jednak je to od NYXu Epic Ink. A ta je teda takhle, taková tmavě hnědá. A potom jsem si vzala Perfect Slim by Superliner. Tady ta, taky taková středně hnědá. Docela ty odstíny jsou podobný. Já musím říct, že tyhle ty linky mám nesmírně ráda, protože výborně držej, jsou krásně pigmentovaný a co je hlavně skvělý je to, že ta hnědá je na oku taková jemnější než černá. Už úplně jenom jako já bych řekla v rychlosti vám ukážu tyhle ty tenoučký rtěnky. To je 500 a 600. Jsou to nádherný přirozený odstíny. A potom 633 a 482. Tyhle ty tenoučký matný rtěnky já naprosto miluju, protože opravdu vypadají úžasně na rtech, nevysušujou a ty barvy jsou dokonalý. Le Beige Freedom je hezká třeba právě s trošku tmavší konturkou a 600 Le Nude Odoshis, ta je krásná i sama o sobě. Takže tady vidíte všechny ty swatche a všechny barvy. A poslední věc z Notina, kterou tady mám, tak to je tenhle balzámek 351 Glow Paradise
Watermelon Dream. Takhle to vypadá opravdu hodně jedovatě na té kameře. Ale ono je to dost takový jako poloprůhledný, jo? Takže to ty rty spíše, jak vidíte, jenom zabarví a nedodá to takovouhle šílenou zářivou barvu. Ty rty jsou potom takový šťavnatý a opravdu působí melounově k nakousnutí. A tyhle ty Glow Paradise, já mám ráda 642 a 191, tuším, tak jsou opravdu skvělý, takže určitě se na to můžete mrknout. Mám tady ještě dva nové produkty od Berry M. A sice Glide On, tuhletu rtěnku v tubičce a novou Instalash maskaru. Tohle je odstín Mauve Candy a jak vidíte, tak je to nádherná barva. Je to takový teda docela hodně světloučký, až jako v mém případě lehce korektorový rty. Tohle to je řasenka, kterou já jsem už zkoušela a opravdu dělá moc hezký efekt. Celkem dost obalí řasy. Ten kartáček je takový větší, takže není to úplně něco, co bych já milovala nějak hodně, ale jako je to dobrá řasenka. Pojďme na tohle. A mně přišel balíček od NYXu, který přišel zároveň i jako pozvání na nový film Barbie, který já jsem teda ještě neviděla, protože bohužel jsem dostala covid, teda to už víte, takže prostě jsem nemohla na tu předpremiéru jet. Ale co teda je v té kolekci, která už je zhruba od půlky července venku, jsou tam různý paletky v takovýchhlech moc pěkných obalech. Já si myslím, že tohle zrovna by určitě menší slečny potěšilo, takže jsou tam takovýhle zajímavý paletky, tady je k tomu ještě lip gloss, máme tam taky multifunkční tušky na oči a na rty a já jsem tam taky měla tuhletu růžovou tekutou rtěnku. Tahleta rtěnka má opravdu zářivej Barbie odstín. Jinak, abych vám řekla pravdu, tak je to na mě takový asi opravdu už infantilní. Nemyslím si, že úplně je to něco, co bych já ocenila. Přišel mi taky balíček z Dermacolu. A jsem se zase napít. To se nedá, to bude video. Co tady máme? Hele, tak máme tady masky na nohy. To vypadá docela zajímavě, musím říct. A pak je tady hydratační krémová maska na obličej, tak tomu děkuju. Další věci, které si myslím, že jsou zajímavé, 20 a 30 na léto, ono už mi to taky přišlo, je to prostě díl. Golden Skin After Sun. Já mám takový dojem, že tohleto máslo už jsem vám ukazovala v minulých beautovinkách. A tohle je takové jako rozjasňující fluid. Já teda báze od Dermacolu mám ráda, takže se na to podíváme. To vypadá moc hezky, koukejte. Myslím si, že tento produkt na léto pod make-up by mohl být moc pěkný. No a potom tady máme ještě Aqua Moisturizing Gel Cream, hydratační gel krém. No a potom tady byla voděodolná řasenka, řasenky na obočí a ty jejich malý tuštičky. Tyhle malý tuštičky já vám ukážu, protože mají fakt super barvy a jsou nádherně pigmentovaný. Voděodolná řasenka vypadá takhle, má takový větší kartáček a připomíná mi imperiálku. A ona to je imperiálka, teďko na to koukám. Další balíček tady mám od Max Factor. A já jsem s nima měla spolupráci na Instagram a na TikTok na jejich nový sérum Miracle Pure s C-čkem a s niacinamidem. Je to hydratační rozjasňující sérum, který je gelový. Koukněte se, jak to krásně vypadá. Jo, je to takový opravdu jako i pěkný na pohled. Tohleto sérum je neskutečně příjemný, třeba právě teďko i na léto. Jednak tedy niacinamid působí proti pigmentovým skvrnám, proti vrázkám, hydratuje, zrychluje obnovu pleti. C-čko, to stejný, rozjasňuje, jsou tam takový mikrokapsličky, které opravdu prasknou, když to rozmazáváte, rozjasní tu pleť. Mně se to sérum hodně líbí. A samozřejmě oni k tomu právě poslali i tedy spoustu těchto Miracle Pure make-upů, který já naprosto zbožňuju, fakt je miluju. Mají SPF 30, zase obsahují C-čko, obsahují kyselinu hyaluronovou. Jsou neskutečně příjemný, mají teďko 3 nový světlý odstíny, já teď na léto používám většinou 44 nebo 50 a na zimu potom 32 light beige, 35 pearl beige a nebo 40 light ivory, což jsou právě ty nový odstíny. A já tady řeknu takovou podpultovku. Já jsem právě pomáhala s výběrem těch světlých odstínů pro Max Factor Česká republika, což je pro mě ohromná čest. Takže určitě se na to mrkněte, protože ty odstíny jsou dokonalý, jsou tam i neutrální, i studený, i světlejší. Takže kdo jste světlý pleti, což si myslím, že je nás tady hodně,
tak si myslím, že budete rádi, že tyto odstíny se k nám konečně dostaly. No a mají k tomu i korektory, mají 3 odstíny. Já teda většinou používám tu 01 a je to korektor, který je takový hodně jako lehonkej a hydratační. Zase kyselina hyaluronová, C-čko, spíše bych řekla, že tento korektor tak jako zhydratuje a projasní. Zdá se mi, že tady i někdo začal sekat, což není příliš příjemná zpráva, protože já musím mít fakt otevřený všechny okna, jinak bych to vůbec nedala, to bych tady normálně vedrem omdlela. Tak, mám tady novou řasenku a balíček ze Sephory, který jsem vám ukazovala už v jednom z minulých videí. A v balíčku teda byla nová řasenka od Huda Beauty a je to One Brush, One Drip, One Coat. Je to tedy One Coat maskara. Vypadá takhle kartáček, gumovej, silikonovej, příjemnej. Píšou, že stačí jedna vrstva a že ty řasy budou velmi výrazný. Je to pravda, ale zároveň, když jsem ji zkoušela a zkoušela jsem ji víckrát, tak se mi zdá, že ona udělá docela hodně velký objem, dost jako poslepuje a pak, když uschne, tak je taková jako tvrdší a tím, jak se to zatáhne ta hmota, tak ty řasy jsou zase tenčí. Takže abych vám řekla pravdu, mnohem víc mi vyhovuje ta klasická řasenka, kterou už mají díl. Já tady mám ještě nějaké další věci, které jsem vám chtěla ukázat. Tyhle ty řasy, to už nebudu nějak rozpitovávat, byly špatný, ale co se mi líbilo, tak bylo tohleto Glitter Power. Je to takový trio očních stínů, který vypadá moc hezky. Můžete je takhle jednoduše po jednom rozebírat, což je nesmírně bych řekla praktický a hezký. Navíc tady tento růžový odstín mě se moc líbí. Takže na tohle se stopro podívejte, protože vypadá to super. Celý líčení už jste viděli. Huda má taky nový korektory a to jsou tyhle ty Faux Filter Color Corrector. A já používám odstín Pink Pomelo. Taky se to už viděli tady v tom videu. Tento korektor by měl neutralizovat takový ty namodralý, nafialovělý a našedlý kruhy pod očima. Jinak teda ta kolekce Glitter Power obsahuje i takovýhle nálepky na nehty a takovou ozdobu potom vlastně takhle na čelo. No a došly mi tady i 2 produkty od Fenty Beauty, Cherry Dab, Triple Action Aha Body Scrub a tohle je Cherry Dab Superfine Face Scrub. Přiznám se, že tohle to zrovna nejsou věci, které bych já používala, takže opět to poputuje dál, ale balení vypadá nádherně. Přátelé, poslední věc z dekorativní kosmetiky, došel mi balíček Douglas. To jenom vlastně takhle rychle ukážu, protože asi to nebudu ani celý rozdělávat. Beach Bag Ara Lumiere má i takovouhle paletku. Jaký jsou tam odstíny a jaký je obal, asi to nechám do soutěže, protože mně přijde škoda to všechno rozdělávat, když to nevypotřebuju. Tohle je krásný. Tohle jsou Soap Flowers, to jsou prostě mejdlíčka. To může být třeba dobrý i na cesty, tak jako proč ne. Krém na ruce a balzám na rty a tady ještě takhle samostatný jeden krém na ruce. Potom tady máme Waterproof Top Coat Mascara a Liquid Bronzer. Tohle je hodně zajímavý, protože jsou v tom takový jakoby perličky, kuličky zase. Ale jako, nevím, no, nejsem si úplně jistá, že to bude můj odstín popravdě. A tohle je šátek. Pojďme na nějakou tu drogérku, kterou jsem vám chtěla ukázat. Jednak došla mi nádherná ledvinka PR balíček od Garnieru, za kterou moc děkuju, protože jsou tam produkty, které jsem si velmi přála vyzkoušet. Tohle je hodinová samoopalovací pěna, která opravdu vypadá velmi dobře. Na to já jsem tam koukala, to vypadá úžasně. Ovšem, co mají dál, tak jsou tyhle ty samoopalovací kapičky na obličej. Zase řada Natural Bronzer, Self Tan Face Drops, Mix with your moisturizer. A záleží samozřejmě, kolik těch kapiček dáte. Je to s kokosovou vodou, s kyselinou hyaluronovou a cruelty free. Toto vypadá úžasně. To chci vyzkoušet co nejdřív, protože já se vám přiznám, že jednak obličej si neopaluju, protože to nevydržím ani na tom slunci a pak stejně, když ho dám na slunce, tak mi akorát naskáčou pyhy a jsem furt bílá, takže je to úplně k ničemu, čili na ten obličej já opravdu potřebuju spíše ty samoopalující kapičky. Budovatelné opálení
pálení, hydratační, krásný, fakt jako krásný. A ještě mi tam došlo tohle, a to je 50 na obličej s kyselinou hyaluronovou, anti-age super UV protection cream. No, to vypadá pěkně UVA, UVB a je to dokonce proti vrázkám, že by to mělo redukovat vrázky. Já už jsem to zkoušela. Můžu vám říct, že tahle ta 50 na obličeji mě opravdu nadchla. Je velmi lehká, nepotíte se po ní, neucpává hlavně pory a nedělá prostě na pleti neplechu a dokonce ani na tý starší a i hezky hydratuje. Z tohohle já jsem opravdu nadšená. Fakt jako dobrá 50 na obličeji. Určitě bych se to vzala sebou k moři. Kolem očí, když to dáte, katastrofa. Den. Tohle to ne. Až o 22% snižuje výskyt vrásek a viditelnost tmavých skvrn. A já tady mám od Garnieru ještě jeden balíček. Koukejte se, takováhle krásná taštička. A v ní je nový hydratační Deep Cleanser. To je tedy čistící gel. A ten je s kyselinou hyaluronovou, ceramidy a jílem. Bez sulfátů, bez parfémů a chrání bariéru pleti. Co mi k tomu přišlo, tak je tento speciální kartáček na čištění pleti. Já většinou, když už, tak na to čištění použiju třeba Foreo. Ale musím říct, že tohle to vypadá pěkně, tak to možná zkusím. L'Oréal Paris Elsev. Miluju Elsev, vy to víte, a miluju hlavně řadu Full Resist. Došel mi balíček, kde vidíte, že jedno sérum mám rozpoužívaný, druhý už mám úplně dopoužívaný a předtím tam mám ještě další dvě lahvičky nebo tři ve vypotřebovancích. Prostě tohleto sérum já zbožňuji. Je to tedy proti padání vlasů, respektive proti nadměrnému padání vlasů, což bohužel teďko jednak v těch vedrech a po covidu zažívám i já. Jsem z toho velmi jako nervózní. Cítím to tady, že prostě už ty kouty jsou propadaný, nevím, jestli to vidět na té kameře. Prostě já to jednak mívám periodicky a jednak po tom covidu mi ty vlasy fakt začaly hodně padat, takže jsem z toho jako dost na nervy. Tohleto sérum je asi zatím jediný, který jsem zkoušela, u kterého jsem fakt viděla, že se něco děje. Když jsem ho používala na jaře, tak opravdu ty vlasy mi úplně přestaly padat, protože většinou po baráku bejvají vlasy moje a to Míra i tenkrát říkala, hele, tady nejsou žádný vlasy. Takže fakt je to super. Aminexil, 1,5% komplex, i kofein a arginin. Právě tady ten aminexil je dobrý na elasticitu kolagenového pouzdra vlasového váčku, kdy tím, že to kolagenový pouzdro tak jako změkčuje, tak ten vlas se vám v té pokožce udrží díl a je díl v té růstové fázi. Potom, co je rozhodně dobrý, tak taky kofein a arginin, který podporují mikrocirkulaci a díky tomu přichází více živin do té pokožky, do toho vlasového folikulu. Čili to složení je velmi dobrý a opravdu účinný. Hele, když jsme u těch vlasů, tak já jsem ještě dostala od Sephory tento balíček. Je to takováhle taštička, která je vyšitá mými iniciály. Everyone has a hair story Sephora. Strašně moc se mi to líbí. Moc děkuju Sephoře. Jste úžasný. Fakt se toho vážím. Ty balíčky jsou nádherný. Je tam toho mrak, takže já se pokusím to jenom rychle probrat, protože už se to dělá normálně blbě. Gisu, značka, která je známá v podstatě svým medem, nebo respektive vlasovou kosmetikou, která má obsah medu z rodinné farmy. Já jsem o tom četla. Ta receptura a to včelařství se předává z generace na generaci. A tento olejček je opravdu hodně vyhypovaný. Máme tady spoustu dalších věcí. Scalp, maska, Purifying Scalp Mask, to já asi moc nepoužívám, ani si ty vlasy nechci nějak žehlit, upravovat, takže většinou to udělám takhle do culíku, přidám prostě příčes, abych si je opravdu neničila, nenamáhala. Ono ani to utahování do culíku není ideální, ale v tomhle vedru to prostě jinak nejde. Purifying Scalp Serum od Sephory, takže Sephora má celou taky řadu produktů na vlasy. Já se asi jenom kouknu na to, co mě vyloženě zaujme. Tohle bych vám chtěla ukázat, Christoph Robin. Tohle je takový menší balení, regenerační a hydratační vyživující masky na vlasy a já mám dole v koupelně velký a tahle ta maska je opravdu velmi dobrá. Šampon a kondicionér od značky Marcon Oil, ty mají známý olejček na vlasy. Tak já si teďko nejsem jistá, jestli je to na barvený vlasy, protože já si vlasy nebarvím. Fuj, tady je příšerně, to se nedá. Ty kráso. Posledních pár věcí, ještě tady mám krabice od Pixy. To nedám. Laktovit vám ukážu. Spevňující a hydratační, jednak sprchový gel, je to sprchový gel, ale já tam mám ještě jeden a ten je s olejem, to už jsem vypotřebovala skoro a právě i tohleto mlíko s olejem taky mám dole v koupelně.
Lactovit je značka, kterou zbožňuje, to španělská značka, právě tedy s mléčnými bílkovinami, která hodně hydratuje a která opravdu zpevňuje pleť. Tohle je i s mléčnými proteiny, je to s kolagenem a je to fakt super. Oni mají třeba i tuhletu Lactourea mousse, což je tedy pěna hydratační. Přátelé, já už to musím zjít úplně rychle, protože mě se normálně tady dělá blbě. To je fakt příšerný. Přišel mi takovýhle nádherný balíček z Douglasu. Moc děkuju. Billie Eilish má nový parfém. Ten její původní parfém já naprosto zbožňuju a vůbec bych si nemyslela, že vůně od Billie Eilish se mi bude tak líbit, ale opravdu ty vůně jsou velmi unikátní a dospělý. Vůbec to není tak, že by to byla nějaká taková pubertální voňavka. Je to dvojka temná a svůdná vůně. Píšou tady, že je s bergamotem a jablečním květem, přechází do dřevité, zemité, kořeněné vůně, černý pepř, květ máku, základní tóny, dřevité palo santo, ebenové dřevo. No a potom tady máme něco, ale ještě úplně jako luxusního. Podívejte se na to. Já nevím, to světlo mi tady nějak blbne. A to je nová Gucci Bloom Intense. Úžasný je flakónek a tohle je opravdu luxusní vůně. Víte co, možná to tady se mnou sekne, ale já si takhle trošičku dám Eau de Parfum Intense, čili parfém inspirovaná magnetickými silami měsíčního světla. Tato vůně obsahuje bílou květinovou kompozici, pomerančový květ, jasmín sambák, tuberóza, což je tedy noční květina a základ esence je pačuli a kort mechu. Je to nádherný, ale já už jsem tady tak uvařená, že normálně ani vypadá to jako, že z toho nemám radost, ale mám. Akorát už jsem úplně grogy. Přišlo mi i něco od Coty a to jsou vůně Max. Vůně Max já jsem měla strašně ráda dřív. Tady máme citron a skořici a tady máme hrušku a vanilku. Tyhle ty vůně já jsem vždycky mývala strašně moc ráda a kupovala jsem si je už, když jsem byla ve škole, protože se dají sehnat tuším i v DMku. A já jsem milovala takovou tu ice, takovou tu modrou. Já jsem dám, jestli to dohledám, protože teďko si nevybavuju název. Každopádně byla to úplně úžasná, nádherná vůně. No a ještě tady máme něco od Pixy a to zase vemu velmi rychle. Oni mi posílají strašně moc balíčku, já to ani nestíhám testovat, takže moc děkuju Pixy, který to mají vždycky překrásně zabalený. Je tady primer, je tady řasenka, je tady tuška na oči, Eyelift Max, tekutý oční stíny. Já si myslím, že by to skoro chtělo nějaký tutoriál jenom z Pixy. Co říkáte? Protože Pixy má opravdu výbornou pečující kosmetiku a mají docela i dobrou dekorativku. Spoustu lidí odrazují ty zelený obaly, ale tak je to jejich signální barva, která si myslím, že nevypadá vůbec špatně. A hlavně teda samozřejmě je ta značka sympatická i proto, že majitelka se prostě jmenuje stejně jako já. Ale tak to si trošku samozřejmě dělá srandu, ale myslím si, že to je fakt jako, že to je fakt jako dobrá značka. Teďko já nevím, jestli jsem vám tohle už neukazovala, ale podle mě jsem vám ukazovala minule jiný balíčky, čili je tady cleanser, je tady tonikum, je tady Clarity Concentrat, tedy sérum, Clarity Lotion a je tady i Spot Treatment Zero Zits. To vypadá super a já musím říct jednu věc, já jsem teďko používala a používám právě na pupínky nálepky od Pixy, které jsem vám už určitě ukazovala minimálně na Instagramu a jsou to nejlepší takový ty malý kulatý polštářky na pupínky, kdy opravdu si to dáte a druhý den ráno ten pupínek je vysátej a plochej, prostě peska. Já jsem se i přestala rejpat, jak jsem to začala používat, fakt jako boží je to. Je hele a já to mám dvakrát. Vidíte to, co já? Já mám tenhle ten balíček dvakrát, tak to je super, tak to já mám do soutěže pro vás, tak to jsem úplně nadšená. Víte co, tak já vám aspoň ukážu i tu řasenku. To vypadá takhle teda. Flawless Beauty Primer. Typově mi celkem připomíná ten dermakolácký, co jsem vám ukazovala před chvilkou, ale tohle je lepší barva. Já se divím, že se mi ten make-up úplně neroztek, ale neroztek. Drží to pořád, už se nám tady setmělo. Ale já mám hotovo, jsem totálně uvařená. Přátelé, na zdraví, že jsem to já vydržela a vy jste to se mnou přežili. Budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli něco tady z těch produktů vás zaujalo, jestli tady je něco, co bych měla vyzkoušet nějak detailněji, třeba právě na Instagramu nebo TikToku, tak mi taky dejte vědět. Protože asi není v mých silách zkoušet úplně všechno, takže zase nechci dělat úplně všechno a samozřejmě ty balíčky zase pošlu dál. Teďko to tady rozeberu, uklidím a udělám prostě nějaký soutěže. Taky jste mi psali nějaký maminky z ženského domova.
a psal mi někdo pro kamarádku, že se rozvádí a že manžel nějak prostě vyházel kosmetiku nebo já nevím co, takže takovýhle příběhy mě taky svěřujete, za to já jsem moc vděčná a vždycky se snažím pomoct a udělat radost aspoň třeba nějakou tou kosmetikou, takže to poputuje k vám většina z toho. No a já vám hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Pokud byste se chtěli vidět častěji se mnou, tak samozřejmě můžete využít Instagram, moje další sociální sítě, které jsou uvedené v popisku a infoboxu videa, stejně jako odkazy na tyto produkty, které jste viděli. A nebo pokud byste chtěli něco takového podpultového a zákulisního, můžete se kouknout na naše Hero Hero. Děkuju, mějte se krásně a já se budu těšit, doufám, že už ne tak uvařená, u dalšího videa. Ahoj!